Nový Minecraft Legends se vám evidentně hrozně líbil. A tak musíme lidi pokračovat v dalším díle a musíme jít zničit konečně všechny pigliny. Jdem na to. Věděl jsem další videjka, dneska tady máme další pokračování z Minecraft Legends a dneska lidi hned na začátek půjdeme zničit 3 tábory piglinů. Protože minule jsme hlavně tady dělali to, že jsme museli teda právě jakoby ubráňovat právě všechny možný villagerský vesnice. I když teda nechci říkat, ale ty villagerský vesnice jsou úplně totálně mrňavý, nic tady skoro žádný baráky nejsou. Ale my se podíváme na mapu a máme tady právě 3 posádky piglinů, který právě musíme zničit předtím, než zautočí právě na tuhletu vesnici. Takže já to vidím jednoduše, pojďme teda si tady dát právě nějaký tu značku, kam přesně teda máme momentálně teda jít. A já momentálně teda teďko zajdu právě za těma piglinama a nějak je teda zkusím jako zničit. Doufám, že se mi to podaří. By the way, koukám, že dokonce máme teda právě nějaký ten iron, ten furt stále nemůžeme těžit, což mě přijde, že je strašná škoda, protože já už bych to chtěl těžit a mít tady další jako nějaký lepší věci, což doufám, že se nám dneska samozřejmě odemkne. Uvidíme se na to docela dost zvědavý, co dneska všechno budeme dělat, krom tady právě ničení nějakých těch piglinů. Takže pokud se vám tady bude videjko líbit, hoďte samozřejmě like jako vždycky a zároveň, jestli chcete právě další díl z téhletý hry. Zároveň teda ne, že ne, docela dost mě jako překvapilo právě, že máte tak extrémně velký jakoby zájem o to, abych právě dokončil až tu hru až do konce, tak si říkám, že bychom z toho fakt jako reálně mohli udělat reálnou sérii, kterou bych i vydával jako daleko víckrát týdně, než třeba jenom jednou, jo, nebojte se, budu z toho vydávat častěji videjka. No nic, ještě když se samozřejmě mrkněte na můj Instagram, který máte když tak dejte pode mnou a hoďte mi tam follow, nebo se mrkněte na můj krásný merch, který máte ještě v popisku videjka, budu za to moc rád. Ale jak jsme daleko, my nejsme ještě ani v polovině cesty, to si ze mě děláte legraci, kámo, nechci říkat, kámo, počkej, tady je ta jungle biome, kámo, tady jsme ještě nebyli, tak paráda, že jsme našli dokonce už i jungle biome. Skválně, budou tady třeba někde nějaký pandičky, já bych chtěl vidět pandičky, kámo, třeba bych chtěl mít potom pandičku za nějakýho toho prostě mazlíčka, který mě prostě může následovat, to by bylo hodně nice. A tady je dokonce i ledový biome, kámo, nice, wow, to vypadá fakt luxusně, tady je pes. Pejsek tam byl, no vlk, pardon, vypadá velmi dobře, wow, se divím, že tady není led, to je trošku divný, to je, aha, to je jenom tundra, ale tak měl by tady být led, no, a liška, nazdar, lištička malinkatá, hej, to se mi tak strašně líbí, a já potom si určitě budu chtít ochočit nějakýho mazlíčka, protože já jsem se na to koukal, vy tady máte možnost ochočit si nějakýho náhodného mazlíčka, který ho prostě uvidíte, no nic, my už jsme teda skoro tam, teď dokonce i nějaký gejzír, to je taky docela jako zajímavý, ok, ale už jsme skoro u toho. Tak já doufám, že už jako je bude moc zničit. Ale tamhle přímo před sebou je vidím. Kámo, tohle je první nějaká ta jejich základna. Wow. OK. OK. Jo. Dobře, tak měli bychom, počkej, dáme X-ko. Budeme muset asi evidentně, jo, počkej, mám se i líheň dát, jo, potom mi chci říct, jo. No to bude ještě vtipný. Počkej, já se takhle vyskáču nahoru a jdem sem a zautoč na ně. Zautočte na to. Musíme to zničit, jo? Musíme tyhle ty věže zničit, protože pokud to nezničíme, tak oni tady neustále budou po nich střílet a budou mi zabíjet moje jednotky. Ale už je to skoro zničený. Dělej, dostaň to. Ty krásno, nechci říkat, ale teda vypadá to teda velmi jako zajímavé zatím teda jako tyhle ty jejich nějaký tyhle ty... pojďte sem, počkej, vy tam utočíte furt neustále proti ním, no tak dobře, tak já jdu vždycky tady zničit. Zničíme jim tady tu nějakou základnu, nebo já nevím, co to teda sakra je. Počkej, pojďte sem, kvéčko, pojďte za mnou a Ečko, zautočte tady na tohleto, musíme to zničit. Tady z tohle podle mě oni vylejzají, já to tak, tak to aspoň to teda tak jako vypadá. Takže musíme to prostě zničit a až to zničíme, tak oni už z toho přestanou prostě vylejzat. Dělej, znič to, no tak, už fakt jako málo podle mě, jako škoda, že stejně ukazují hápka u tohohle. To je taky trošku divný. Jo a oni do toho neutočí, nebo utočej, já nevím, počkej, já se jí budu evidentně asi muset teda opravdu, oh, nice. Já se jí budu muset asi nejspíš spavnout teda právě nějakou tu základnu, já to nespavnu tady, aha. Tak počkej, tak já to spavnu tady když tak zatím, ano, hele, spavni to tady.
Nice. A vytvoříme si další, když tak ještě bojovníky. Já jsem si teďko všechny ještě ty bojovníky, co jsme teda měli tam, tak já jsem si tady jsem jako jsem krásně přivolal. Vytvoříme si teda další bojovníky a pojď, let's go. Hoši, jdeme je zabít, jdeme už konečně ty pěkliny dostat. Oni jsou docela jako silný, nebudu vám ale jako o tom lhát, jo. Ale ještě jednu jednotku, další, tady tohle znič. Dobrý, máme jednotky hotový a teďko musíme zničit teda tady tuhle tu věž. Tak šup, dejte to, musíme to zničit. Já mám takový dojem, že jakmile já tohoto zničím, tak v podstatě tady tato celá oblast by se měla úplně kompletně vyhýlovat. Což je docela zajímavý, schválně to vyzkoušíme. Uvidíme vlastně, co se vlastně stane, když tohoto zničíme a... Máme to. A co teď? Ty by mě... No. OK. Stane se něco nebo ne? The world is waking to the war. Where will this lead? To bylo divný, ten creeper, jak tam něco hodil do té lávy, kámo. To bylo fakt divný. No ale co tady tato lokace? My s tím nemůžeme udělat peklinské základny, zjistě dvě peklinské základny, které ohrožují nedalekou vesnici. Aha. A já jsem si myslel, že by se tady toto mělo právě vyléčit. A ono se to teda nevyléčí. No, tak to je teda dosti jako prazvláštní. No nic, tak jdem teda na další tu základnu piglinskou, musíme prostě dostat všechny. Moje ty základy nejsou zase tak daleko, takže díky bohu za to, že v podstatě mi jim stačí prostě popojít. I když koukám, počkej, mrknem se teda na mapu, já možná nejdřív zajdu teda, mám teda ještě tady do té lokace, jo. Zajdeme teďko na tu jinou základnu a pak to vezmeme přes villagery. Oje, kámo, tamhle už vidím tu základnu, ta základna je úplně kompletně jiná. A je obří. To si děláte ze mě legraci. Tak jo, jdeme porazit pigliny další. Doufám, že se mi to kam podaří, protože všude tady je láva. We clearly underestimated their capacity for corruption. Aha. Okay. Dobrá, tak teda prý máme postavit nějakou rampu, aby jsme se teda dostali na druhou stranu. Dobrý, podařilo se mi to, krása. A jdem teda na ně zautočit, let's go. Počkej, ale jak mám to třeba zničit? Jo, počkej, pojďme na to zautočit, rychle. Střílejte po nich, šup, tady dáme Ečko. Počkej, zautočí? Jo, let's go, zautočte tě tím směrem, dělej. Tak, musíme to zničit a musíme se dostat dovnitř. Furt to není zničený, ty krásy, jako já nevím, to má fakt jako hrozně velkou tu durabilitu, nebo jak to mám jako spíš nazvat. Tak doufám, že se mi to teďko podaří, ale my hlavně musíme zničit hlavně ty jedných jednotky, protože už na to, kolik jich tam už na nás čeká. To se teď celá armáda už. Let's go, jdeme na ně, dělej, poraste je, ne, musíme porazit. Šup, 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 všechny pigliny musíš tady porazit, dobrý, tak jdem na to, hoši, pojďte za mnou, jdeme zautočit tady na ně, rychle, zautočte na ně, musíme to zničit. Tam u těch jednotek tady je šílený, ale dobrý, ježma, dokonce mi tam něco i zabíjelo, mě už měl jsem takový, ne, zabíjelo, už to si ty myslel, že jo, to by dopadlo fakt jako hodně špatně, co se to děje, ježma, těch jednotek, dělej, zniž to, zapě. Dobrý. Já se teda jako pečkou teda snažím ničit teda ty jejich jednotky, ale jo, oni prostě furt neustále ničili tady ty jejich barikády, tak aspoň něco. Ale jak na to koukám, tak je to zatím teda celkem jako v pohodě. Zatím se mi teda to, jakoby neumřel mi ani jeden voják momentálně, což teda ne, že ne, ale je opravdu jako dobrý. Já jako bez legrace čumím, že mi zatím opravdu nikdo jako neumřel, protože bych se tomu jako ani nedivil, kdyby mi za chvilku někdo umřel, no. Máme to! Paráda! Jsem spokojený. OK, je tu teda ještě jedna teda posádka. Já si teda samozřejmě ty všechny zavolám. Pojďte se mnou. Pojďte taky. Tak, děkuju. No a my se teda dostaneme teda samozřejmě na to poslední místo. A nějak je porazíme. Musíme to nějak dát. Kámo, poslední posádka není... Co? Aha. Jo, takhle. Slyšeli jste to? Já doufám, že jo. Jo, tady nějaký ty jejich věci prej dělají tu oblast právě jakoby lepší pro jejich jednotky, pro ty pigleny. Takže musíme tohoto kompletně celý zničit a až to zničíme,
tak najednou to tady bude daleko lepší, jo? Tady to těchto červeně prdí, ty kráso. Dělej, zjiště jednotky, dobrý, tak. Šup, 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 šup. Musíš to, a jedno je zničený, krása. Pojďte za mnou všichni, musíme tady zničit další. Zjište prosím vás tady toto, aby tady konečně už teda se nespavnovaly ty jednotky. Já jsem teďka už na to přišel, já v podstatě já nemůžu momentálně teda jako ničit žádný ty jejich stavby. Evidentně to tak asi je, že já prostě nemůžu tady ničit stavby. Jediné, co já vlastně můžu celou dobu jakoby ničit, tak jsou v podstatě ty jejich jednotky. Takže já vlastně jediné, co mě zbývá, tak momentálně teda já můžu jako chránit ty jednotky, aby když tak na ně jako nikdo neutočil a oni vždycky budou ničit jejich stavby. Takže jo, aspoň jsem přišel na tenhle ten v uvozovkách hack, no. Tak dobrý, další věc je zničená, teďko doufám, že zničí tady další nějaký jiný věci automaticky, vypadá to, že asi jako jo, i když tady koukám jeden teda zrovna, no nevím, jako co tady jako sakra dělal, ale útoč, kámo. Další jednotky se spavnuly, kurňa, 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 do vás rychle tady ochránit, nebojte se, hoši. Tady hezky jednotky zničíme, nádhera. A ještě jeden. Pěkně, mám to zničené. No a mě už zbývá jenom tohle. A pak už jenom jedna daná lokace. Už má tady dokonce pes? Já jsem ho omylem fláknul, to jsem zrovna nechtěl, no. Co se dá teda dělat? Šup, hele, seberte jednotky, šup, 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 pojďte za mnou a jdeme zautočit do této poslední věci a máme to. Už fakt jenom kousek, já bych vám pomohl, ale já vám ničem jako nepomůžu, což je hrozná škoda, ale máme to. Nádhera, já jsem spokojený a počkej, zdá se mi to nebo... No, vypadá to, že teda ten vzduch se trošičku tady čistí, že jo? Že by to vypadalo, že by se možná přidali k nám, protože pokud se k nám přidají, tak to bude hodně hustý. Okay. Studna osudu? Počkej, kde to je? To je tady tohoto? Nebo... Takže já můžu jakoby potom rychle se přesouvat. Tak to je cool? Vy se můžete rychle teďko portovat jako do těch vesnic, se mi teďko to nově odemklo. Nice. OK, vrte se ke studni osudu, MKM stiskni pro otevření mapy. Studna osudu je teda tady, ale káte jenom dejte mi minutku, já se možná, nebo potom se podívám tady na ty otázníky, no to uděláme potom. Dobře, jdeme teda do prostředka, ale já jsem strašně zvědavý, kámo, jestli se k nám kámo přidá Creeper, nebo Skeleton, a budou tu moje jednotky, takže to bude nádhera. What do you think? They are perfect. They won't be as friendly with the piglins, I assure you that. Okay, go on now, join your new friends. You too, little one, go on. Vypadá to, že by se nám měla otevřít teda nová jednotka, pokud to teda chápu dobře. Aha, počkejte, že budu mít teďko mechový golemy a ještě nějaký jiný, jo, teda pokud to teda dobře chápu. Teď to bude nice, kámo, na to se teda těším jak sviň, a počkej, přizpůsobte si rychlý panel, dáme R-ko. A máme tady teda nějaký nový písně, pokud to teda dobře chápu. Ok, přizpůsobte si panel. Těžba železa, no konečně! Nice! Ok, počkej, držte Včko. Prej to mám položit někam tady, jo, mi chci říct, jo. To počkej, polož to... sem. Tak, když se tady Včko postaví. OK. Dobrá. Objeveno železo, objevili jste to, surovinu, takže když dám Z, tak teďko nově můžeme těžit teda železo, cool!
Tak dobře, tak v tom případě teda abych nějaký to železo teda někde našel teda jenom, no. Dobře, různých druhů, počkej, že tam X-ko. OK, já teďka na to koukám. Líheň golemu z brusného kamene. Vytváří golemy z brusného kamene, rychle se nabíjící ničitele, který omračují nepřátele. Jsou velmi účinní proti stvořením útočícím na dálku. OK, a pak tady líheň mechových golemů. Tu máme teda tím pádem dvě nové jednotky. Tyhle mechový golemové vytváří mechové podpůrné stvoření, která asadují nevýhody a léčí spojenecká stvoření. Takže to jsou jako healeři. OK, to zní docela dobře. Dobrá. Dobře, zjište tento nový typ piglické základny. Máme teď úkol, že máme zase tady zničit nějaký nový typ piglické základny. A vypadá to, že tam bude i portál. Dobře, tak víte vy co? Já teda sem teda potom teda zajdu. Tady se teda potom portout nemůžem. No, my tam teďko teda zajdem a zjistíme teda, jak to teda s těma pigvinama teďko vypadá, protože to mě teda zajímá, co to teda jako ve finále jako tam teďko bude, že ten novej typ základny. A pokud samozřejmě teda získáme iron, nebo někde najdem iron, tak já budu spokojený. Ha, zrovna iron, kámo, běž ho těžit, počkej, šup, tak, běž těžit ironek. Nice, fakt to těží iron, kámo, cool. Mně se strašně ta hra líbí, jak je to v podstatě úplně totálně něco jiného jak Minecraft, ale ve finále je to v podstatě jedno a to samý, protože máte tady všechny ty bloky, všechny ty věci z Minecraftu a takhle, ale je to úplně totálně jiný. Z toho důvodu, že se to hraje úplně totálně jinak a ve finále vlastně tady nejde o to, abyste něco prostě těžili a takhle, ale zároveň teda vlastně o to jde taky, což je prostě zvláštní, ale hrozně mě to baví. Železo se mi teda konečně natěžilo, takže už mi to má řekl, že už můžu jít prostě dál. Jo, takže paráda, jsem za to rád. Kámo, slepička! Nice, slepičku jsme ještě nepotkali. Počkej, co se to tady děje? Proč mi tu přijde, že tady je úplně totálně mrtvá oblast? Jo, to je vlastně tady vlastně je mrtvá oblast, já jsem na to zapomněl, to je takový jakoby biom, že jo, tady kousek. OK, no nic, už jsem se tam má trvna féra prostě lekl, že tady už piglini prostě začali útočit pořádně. Ty krásu, tady máme nějaký velký hory, tyjo. A těch vlků? Kámo, těch vlků tady, ježiš, máte celá smečka. To je mega nice, to je hrozně roztomilý, tyjo. Ale já radši nahoru asi jezdit nebudu, protože já se trošku bojím toho, že bych na féra prostě tady nějak potom spadl, jo. Už to úplně totálně vidím a jako můj oslík opravdu jako nechci, aby umřel. A tamhle už to vidím, tamhle je právě nějaká ta nová piglinská základna, takže se máme na 200%. Co to? Give it a try now. In the heat of battle, you'll need to be ready for anything. Cool. Takže my takhle teda můžeme dávat za úkol, aby někteří zautočili na něco a někteří zautočí zase na něco. Zajímavý. Zaměřit se na cíl, anebo útok. OK, takže já můžu říct, že aby teda se zaměřili na cíl třeba na tenhle ten. Tak, zautočte přímo tady na tohleto. A jdem se do toho vrhnout, a já vám teda musím dát nějaký přístup, i když ne, vyvím vlastně přístup takhle ze zadu, takže pojďme tam teda takhle hezky zajet, nebo zajet, zajít takhle z té druhé strany, já tady teda samozřejmě zabiju, co je? No jasně no, to chápu no, hele, šup, takhle točkej, zautočte na to, já vám jdu pomoct rychle, zautočte na všechny ty nepřátelé, rychle. Kámo, těch piglinů je tady nějak extrémně hodně, musíme tady nějak úplně totálně všechny zničit, protože jinak je to úplně totálně vřití a jsme poražený jak sviň, to musíme zvládnout. No já tady teda s nimi budu dostále bojovat, doufám, že teda ty nějaký ty jednotky tady za chvilku teda jako zničej. A prostě bude to fungovat, a zatím teda je to v cajku, zatím, jo, láva, láva, láva. Potřebuju zničit ještě tady tohoto, jo, oni už na to automaticky teda útočej, dobrý. Jo, vypadá to v podstatě jako v pohodě, já si myslím. Já si myslím, že jako jde to celkem jako v cajku. I když teda některý útočej tamhle na to a tyhle ty zase útočej tady na to, tak si prostě vyberte, vtf. Ale nejvíc mi dostávají tyhle ty golemové, který v podstatě jenom má na fér a tady prostě healujou, jo, a healujou hrozně roztomilým způsobem, že prostě dávají tu vodu, to je cool. Nice, máme to konečně zničený taky, takže prosím tě, já tady taky si seberu teda všechny jednotky. Takže všichni pojďte teďko ke mně a rychle zničte tady tu lokaci. Musíte to zničit, dělej, musíme to dát tady všechno dohromady. Zničili mi teďko už jenom lidi jednu jednotku, to jsou zmetci. Hele, pojďte, hele, útok tady na ten cíl, rychle. Šup, zaměřte se na ten cíl. Kde jsou? Oni nejdou za náma. Kurňa, tak, aha, počkej, já můžu otevřít. Tady otevřeme klec. Ty villagery vypustíme ven. Dobrý.
Tak, prosím, teďko vylez nahoru, ano, tak, seberte a kompletně všechny teď, ne, oni lezli dovnitř, oni, proč jste vlezli do lávy, vy jste dementi. Pěkně, no, tak počkej, takhle, dáme, aby teda se zaměřili, co to dole, počkej, rychle, takhle, zaměřte se na tuhletu budovu, tak, musíte to zničit, rychle, já si půjdu asi momentálně teďko zavolat za chviličku nějakou další jednotku, nebo já nevím, ale šup. Zautočte na tohleto. Mezitím, já tady teda postavím, když tak teda nějakou tu rampu, aby teda villageři mohli odsud teda utéct, aby se jim to teda jako podařilo, takže prosím tě, tamhle to postav, super. A villageři, můžete utéct, prosím vás, nebo půjdete za mnou? Ne, nepůjdou, jsou hrozně asi úplně mimo z toho. Věž je zničená, parádička, pojďte všichni za mnou, jdeme zničit ještě poslední dvě věže, nějak to dáme dohromady. Šuble, zničte tady tu věž a já si jdu asi teďko přivolat nějaký další jednotky, protože jich máme strašně málo. Pojďme zkusit schválně přivolat nějaký nový, hele, schválně toho golema z brucného kamene. Šup, postavíme si, respawn, halo, počkej, to jsem nechtěl. Jo, já jsem zapomněl, že se zase staví úplně totálně jinak. Dej. Trošku v tom mám teďko maglajs, no, ne, že ne. Takže pojďme si teda vytvořit, nebo já si možná všechny přivolám k sobě teďko. Se si myslím, že jich máme teďko strašně málo. Nicméně tady tyhle ty týpky, teda já si tady takhle teďko hezky naspavnu ty nový golemy. A jdeme zautočit, jdeme do útoku. Tak zautočte prosím vás tady na tu věž, zaměřte se na ní a hybaj do útoku, hoši, do to. Nice, takže další věž je zase dole. Já teďko jenom musím zničit už tady tu jednu věžičku, zaměřte se na cíl a... Aha, oni za ním nejdou, no tak nic, tak já teda musím zase svolat další týpky, dobře, tak a zaměřte se prosím vás na ten cíl, na který se zaměřil jenom tam ten jeden týpek, no, chudák je na to sám. Tak, další villagery jsem teď takhle krásně teda se propustil, takže já teda si jenom vezmu zase Cčko, dobrý, tak a postavíme jim teď jako krásný mostík na druhou stranu, nádhera, villagery můžou utéct. A máte to v cajku, už jenom ta věž a je to vyřešený. Nice, máme to vyřešený. Krása. No ale co teď? Protože... Já, probíhá načítání. They poison the ground. And now the sky? Our hero must see us through the darkness. Ty kráso, to ne, že ne, ale tohle to opravdu není moc dobrý. Find the source of this magic. Find it and stop it. Jasně. No, tohle bude ještě docela vtipný, ne že ne, budeme muset nějak prostě tohoto pořešit. A jak na to koukám, noční maják je teda tady v té lokaci. No, budeme to muset nějak dát dohromady. Ale ty lidi budeme dělat až příště. Doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, ty like a uvidíme se příště u dalšího pokračování. A doufám, že to dopadne dobře. Jinak jsme v hajzlu. Mějte se a zatím, čus.